Je to projekt, který se jmenuje vývojakademie.cz. Kdybyste někdo z vás třeba i pročeliši věku chtěli být výbojové, tak vám to můžu jenom doporučit, protože je to jedna z nejlepších věcí, při kterých chlap vypadá opravdu úžasně. Kluci, hodně vypadá úžasně, když vás tady budeme to vidět. A takhle, už teď vám to sluším, ale při tom tancování, při tom výboji mu to bude ještě lepší podle mě. No, a hlavně se na to bude malé holky. To jsem právě nechtěla říkat úplně, aby jako to věděli na první dobrou, ale nemůžu to víte. Ale to možná začali dělat. Takže B-Boys, který si pro vás právě připravili svoje vystoupení a doufám, že je pořádně podpoříte a budete skandovat. Holky, vybírejte, kde byste se chtěli zadat a pořádně podpořte. No? Tak můžeme, kluci. B-Boys! Yeah! Yeah!